Přátelé milí, vítejte u dalšího povídání. S tím vás já přenesu do nejdřív hlubokého pravěku, potom méně hlubokého. A to, ten mikrofon mi nesedí úplně, ten jsem za celých 41 let, co tady působím na fakultě, použil asi dvakrát, ale je to kvůli nahrávání, tak musíme respektovat. Já jsem ten, který tam je napsán na tom prvním slajdu, jsem z Ústavu pro archeologii a asi tak před 30 lety jsem zjistil, že jedna z nejdůležitějších součástí našeho působení v tom akademickém prostoru je kontakt s veřejností. A jakmile byla příležitost kontaktu s veřejností, tak já jsem se té příležitosti chopil. Na dnešek jsem pro vás připravil povídání, který jsem ani ne před měsícem přivezl také do Hamburku, kam mě pozvali kolegové, abych se rozloučil, protože ta moje profesionální kariéra tady pomaloučku končí. A tak jsem jenom vyměnil německé titulky za české a doufám, že vás to povídání pobaví stejně, jako pobavilo studenty a veřejnost v Hamburku, protože to byla pro veřejnost přednáška, jelikož Hamburg a Praha mají jakýsi freundschaft mezi sebou, přátelské kontakty a v rámci nich také ta přednáška se konala. Já jsem se vždycky ptal, když bylo víc než 10 lidí, tak jsem se vždycky pro sebe ptal, zvedněte ruku, kdo jste četli Lovce mamutů. Kdo jste četli? Já, tady je to skóre asi méně než 50%. Neptám se to, těch zbylých, proč to nečetli. Já už jsem slyšel spoustu odpovědí, proč to lidi nečetli. Jenom bych poznamenal, v těch dětských knihách, vzdánlivě dětských knihách, se píše, že jsou určeny pro čtenáře od třeba 10 let nebo od 12 let, ale nikdy tam není napsáno do kolika. Takže když vám bude třeba 101 a budete se nudit, tak si počte Lovce mamutů v knihovně a přečtěte si je, protože jsou krásní. Ti Lovci mamutů jsou krásní a ten Eduard Storch je ještě krásnější, protože ten nám odkrýval ten pravěk a ne jenom tak fantazijní, ale protože to byl, jednak byl vynikající učitel, jednak byl výborný spisovatel, naprosto vynikající spisovatel, ale také archeolog amatér a on do toho do všeho viděl. Tak my se pustíme teď do toho povídání, já jsem hrozně zvyklý chodit při tom povídání, nemůžu stát na jednom místě, tak podíváme se do... Ono je to strašně složité vybrat nejdůležitější nálezy a lokality od doby nejstarších lidí až do té doby bronzové. Velmi těžko se ten výběr provádí. Já jsem ho dělal tak, aby možná některé ty věci vám byly trošku bližší. Tak my to svoje cestování po nejkrásnějších nebo nejvýznamnějších objevech archeologie Československu a v České republice začneme v paleolitu u těch nejstarších lovců a sběračů. A možná, že se zastavíme u toho prvního obrázku, který je neuvěřitelně matoucí, protože asi tak 95%, možná i víc, populace je přesvědčeno, že ti lidé v tom mladším paleolitu lovili mamuty do pastí, že vykopali jámu, přikryli ji nějakým chroštím a počkali, až do ní ten mamut spadne a pak ho zprovodili ze světa a pak ho teprve porcovali. To je hezká představa, tahle ta představa je krásná, protože ji nakreslil krásný umělec Zdeněk Burián, ale to je špatně. Protože v té době je doba ledová a doba ledová je doba ledová, jak říká pohádka, tak v té době bylo něco, čemu se říká permafrost, neboli věčně zmrzlá půda. A do té věčně zmrzlé půdy vykopat jámu asi tak 5 metrů hlubokou, 4 metry dlouhou, 3 metry širokou, jenom s pomocí nějakých hrabáčů parohových nebo dřevěných
a kamenů, to asi bylo nemožné. Tak já, protože jsem si to jednou slíbil, že při jakékoliv příležitosti upozorním na to, že lovení mamutu do pasti je nesmysl a že existuje ten permafrost, tak jsem si splnil svůj závazek a můžeme pokračovat v klidu dál. Tady jsme v krásném území Pálavy, Novomlýnská nádrž, tam se zvedají Pavlovské vrchy a ty nás budou zajímat na prvním místě nejdříve ze všeho. Tam se odehrává to, o čem si chceme tady povídat. Díváme se na odkryv, na archeologický výzkum v Dolních Věstonicích, který má obrovsky dlouhou tradici. A ten výzkum je spojen zejména se jménem moravského archeologa Karla Absolona. Ten Karel Absolon, to byl člověk, dneska bychom řekli, vynikající manažer. On dokázal, protože ty výzkumy nejsou zadarmo, je potřeba financovat, on dokázal z nejrůznějších institucí, dokonce i od těch nejvyšších, získat finanční podporu na provádění toho výzkumu. A to se ukázalo jako velice prospěšné, protože ten výzkum dneska má určitě evropský význam, ale on má význam i světový, jak si za chviličku ukážeme. Tady máme obrázek tvář Karla Absolona, zadumaného badatele. Nevím, jestli byl pořád zadumaný, ale určitě ne. Tam v tom kraji vína nelze být zadumaný. A potom tam jsou obrázky rekonstrukce sídliště v Dolních Věstonicích, protože to bylo skutečné sídliště. Tam ti lidé, na rozdíl od ostatních mladopaleolitických společností, sídlili delší dobu, protože to místo bylo velice ideální pro to. Tam byl brod přes řeku Dyji a přes ten brod přecházela stání zvěř a to byl stálý zdroj vlastně obživy pro ty lidi. A vedle toho si nazbírali to, co sbírali, něco sebrali jenom jednou, už to pak nezbírali, to je takový tam metoda pokus omyl, jednou to vyjde, po druhý to nevyjde. Tak dalo se tady žít trvalejším způsobem a oni to také tak provozovali. No a z tohohle naleziště pochází ten jeden z nejvýznamnějších nálezů, které u nás na našem území objeven byl. A to je tahle figurka. Možná, že vám mnohým se zdá maličká, ale to je proto, že ve všech publikacích, které jste kdy viděli, v časopisech, je ukázána bezměřítka. A bezměřítka vypadá jako velmi morbidní, s prominutím dámy, tlustá žena, ale ona je velmi krásná, ona vůbec není tlustá, ona má proporce takové, jako ti lidé v tom mladém paleolitu měli. Oni, je to poplatné tomu, že nebyl pravidelný přísun potravy, tak ten tuk se prostě ukládal za jakýchkoliv okolností, hlavně v těch jíždích a v bocích. A je potřeba říct, že aniž bychom byli jaksi domýšliví, těch venuší je po Evropě, západní, střední, východní, celá řada. Ale popravdě řečeno, ta naše dolnověstonická je nejkrásnější, je nejhezčí, je nejlíp propracovaná. Podívejte se na ty klíční kosti, to je v hlíně a to je tak jemné, to je tak prostě, až by se dalo říct, něžná figurka ženská, ať je jakkoliv proporcionálně třeba neuspokojivá, ale ona je uspokojivá. A teď se podíváme na ten pravý obrázek a to je naprosto geniální pokus malíře akademického Libora Baláka, který vzal tu figurku a postavil vedle ní v různých pozicích fiktivní, že možná je to paní Baláková, já jsem se ho neptal, ale asi ne. A
postavil tam tu fiktivní živoucí jaksi ženu a teď my budeme srovnávat, víte? A já to mám rád, to téma mám strašně rád, protože já jsem měl to štěstí, že jsem mohl napsat nějaké učebnicové texty pro děti na základní škole i na středních školách. A než jsem psal tu první pro ty základní školy, tak jsem šel, se objednal, jsem se v základní škole jedné a tam jsem se s těmi dětmi bavil, co by jako bavilo, co by v těch učebnicích chtěli mít. No to by byly krváky, že jo, samozřejmě. No, ty děti strašně si přáli ty boje a to. A pak jsme narazili na tu Venuši a paní učitelka říkala, víte, tohle my, toto téma my tady úplně jako nemáme úplně, oni ty kluci, že jo, v tomhletom věku a ty je to takový choulostivý, no je to strašně choulostivý. A já jsem jí říkal, ale paní učitelko, já tady jdu do té vaší školy a tam narouhuje stánek, poštovní novinová služba a nalevo v tom stánku jsou vyvěšený časopisy a tam je jedna Venuše vedle druhý a ty děti kolem toho ráno chodí a žádný mravní úlek ještě nedostali z toho. No, Balák to vzal po svým, Balák to bere tak, jak to je. Balák si uvědomil, že ten, kdo tu figurku, ať to udělal kdokoliv, muž, žena, dítě, kde se říká, že neříká, ví se, že má na zádech otlak palečku malého, ale to nemuselo být dítě, to mohla být drobnější žena, která tam otiskla ten paleček, když to ten její pan táta tu figurku vyrobil, tak si ji vzala do ruky a řekla mu, no to je nádhera, to jsem celá já tohle. A ten Balák to vzal taky takhle a teď se na to podíváme, zase dámy prominou, ale říct se to musí prostě, protože my mluvíme o lidech, kteří tady žili před 30 tisíci let. Jí je asi tak 29 tisíc let, tý Venušce. A ten člověk, který žil vedle těch žen, tak měl naprosto dokonalý pozorovací talent. Tohle je opravdu jeden z nejúžasnějších nálezů, který my můžeme světu nabídnout a že ho svět zná, za chvilku dokážu, že ho svět zná, tak je známo, znovu se omlouvám, 65% současné ženské populace má větší levé ňadro. Já se nepátral potom proč, ale je to tak. Podíváme-li se na tu figurku, má větší levé ňadro. Pak tam jsou ty atributy, jako ta kožní řasa, i když někdy se objevují názory, že to má být jaksi rozdělení té figury na dvě poloviny, na horní a dolní. Pak tam máme záda a tam jsou ty, vidíte nalevo, úplně vlevo v tom obrazu, ty kožní záhyby. No to je běžná věc, tak to je, proč to nevytvořit i v té hlíně, v té figurce, která má 11,4 cm. Naprosto dokonalá záležitost. Naprosto. Proto říkám, že ta naše je nejkrásnější, protože ty všechny ostatní figurky po světě se vyskytující na těch ty atributy takhle dokonale vystiženy nejsou. No a potom k tomu jsem slíbil k tomu světovému významu, nebo k tomu povědomí, že tu Venuši máme. Já jsem to na nějakém setkání povídal, možná je tady někdo je, že to slyšel, tak se omlouvám, že se opakuju, ale měl jsem před nějakými 2, 3, 4 lety povídání v Plzni, povídali jsme si o paleolitu, taky o té Venuši a jeden člověk v tom publiku se ptal, kolik stojí. A já jsem řekl, nestojí. A on řekl, no musí přeci každá věc něco stojí. A já jsem říkal, ona má nevyčíslitelnou hodnotu. A on pořád tvrdošíně trval na tom, abych řekl, kolik stojí, jakou skutečnou hodnotu má. A já jsem řekl, to je ta položená osmička, co nám říkali ve škole. To nekonečno, prostě to se nedá vyčíslit. To je jenom jedna na světě. Nesmí do letadla, protože jak vidíte na tu puklinu na levé straně, tak jestli je mezi badateli obava, že by nevydržela ty tlaky a že by se v tom letadle mohla rozpadnout. Takže a pořád, kolik stojí, musí prostě něco. Tak já jsem řekl, ano, já vím, kolik stojí. Sice jsem se musel podřídit vědomí, že v Americe vytvořili
žebříček nejvýznamnějších světových nálezů, zařadili mezi ně i věstonickou Venuši a ohodnotili ji na... Tak schválně. Tipne si někdo. V dolarech. $42 milionů. Tak já jsem to řekl a ptal jsem se toho člověka, jestli myslí, že to je dost, a on moc neváhal a ptal se, komu patří ta Venuše. Tak jsem řekl, no ta je naše, tak kus je můj, kus je váš, kus je tamhle tý paní, kus je tamhle toho pána. Tak on zas kalkuloval rychle, kolik patří jemu z toho 10 600 000, kolik má podíl, a gradovalo to otázkou, a kde je uložená? Tak jsem mu řekl, na dvě otázky jsem vám odpověděl, na třetí, i když to vím, vám neřeknu, protože vy už víte, kolik stojí, jakou má hodnotu, a ještě vám povím, kde si pro ní máte dojít. Ne, to ne. Tak tohle je ten jeden z těch nejvýznamnějších fyzických nálezů. A potom je ještě na stejné lokalitě v Dolních Věstonicích tenhle ten trojhrob, o kterém byla nedávno taky řeč, a to je velmi krásná záležitost, protože v horizontu toho mladého paleolitu jsou sice ty hroby, ty pohřby docela běžné už, ne, že by jich bylo spousty, ale jsou běžnější, nicméně tenhle vícenásobný pohřeb je naprostou raritou. To je pohřeb, kde je uloženo, kde jsou uloženi 3 jedinci. A když v roce 1986 pan docent Klíma ten hrob objevil, tak samozřejmě ho zajímalo, jestli se dá určit pohlaví těch zemřelých. A tehdejší antropologické bádání mu řeklo, že jde o 2 muže a 1 ženu, která je uprostřed. Pan docent Klíma vymyslel takovou krásnou teorii, cože se stalo, ale nakonec se ukázalo, že problém je trošku jinde. Že vlastně ani ta antropologie, nemyslíte, že archeologie ví všechno. Archeologie neví všechno. Někdy to jsou věci ověřitelné a někdy to jsou věci neověřitelné a někdy jsou to věci neuvěřitelné. A u té antropologie je to podobné. Oni vlastně, i když to vypadá, že ty kostry jsou dobře zachovány, tak hmota té kosti není dostatečně zachovaná a ty atributy, podle kterých ti antropologové určují s větší nebo menší pravděpodobností, jestli jde o ženu nebo muže, nejsou na těch kostrách tak markantně zachovány, takže se to v průběhu, vidíte, 86, to je hrozně dlouhá doba, uplynula, to hodnocení, to určení antropologické se měnilo v čase. Měnilo se v neprospěch pana docenta Klímy, protože on, když ten nález odkryli, tak viděl, tehdy to bylo docela běžné, že zemřelým se na obličej nanášela vrstva okru. To je takové červené barvivo a my si myslíme, že to těm lidem dávali proto, protože lidi, když umřou, tak brzy ztratějí tu barvičku, co mají za života, tak aby měli pořád tu červenoučkou tvářičku, tak jim dávali na obličej ten okr. A to bylo u těch 3 koster běžné, ale ta prostřední kostra mezi pánví měla taky malý jaksi okrsek, kroužek, který byl z toho okru. Byl tam ten okr umístěn. A to docenta Klímu vedlo k představě. To je krásný článek, to je archeologická detektivka, že co se stalo. On totiž ta prostřední kostra původně jako žena ležela původně mezi 2 muži a ten levý muž měl ruce v jejím klíně. A ten pravý muž, to poznáte velmi jednoduše podle lopatek, ten leží na břiše, protože lopatky by nebyly vidět. Leží na břiše.
A drží se za ruku s tou prostřední kostrou a docent Klíma vytvořil krásný příběh. To je rodička to uprostřed. Jenomže proč se nepovedl, umřela ona, umřelo to děťátko, tam nejsou kosti, ale dětské kostičky jsou zanedbatelné na 30 tisíc let, to se strávili v té zemi, v té půdě. Ten napravo, to je tatínek a ten nalevo je neúspěšný porodník a oni je oba zabili. Ten napravo má proraženou hlavu a ten nalevo měl jakýsi dřevěný kůl někde uprostřed pánve. Jenomže tahle ta krásná teorie se docentu Klímovi, který už bohužel nežije dneska, rozsypala jak domeček z karet, protože DNA, které dneska věříme víc než čemukoliv jinému, určila, že všechny ty kostry jsou mužské. Jen je divné, že ta prostřední kostra proporcionálně neodpovídá tomu gravitiénu, že ti muži byli robustní a tahle ta prostřední kostra je velmi gracilní, takový prostě, ať se na mě nezlobí, chudáček mezi muži, ale co znázorňuje ta scéna, která 100% jde o nějakou scénu, kterou ti lidé v té době chtěli vyjádřit, co se vlastně stalo a tu scénu uložili do té pohřební jámy, tak to bohužel neumíme dál vysvětlit. Ale třeba se to jednou povede. Tak nezapomeneme na věstonickou Venuši, také bychom měli trošku škodolibě poznamenat, že jakkoliv se všude objevuje, že objevitelem té Venuše je Karel Absalon, to není pravda, protože tu Venuši našli dva zaměstnanci jeho, kteří pracovali na tom výzkumu, technik výzkumu a dělník, kopáč, pan Šmíd a pan Kania. A pan Absalon byl na cestě z Francie z nějaké konference, která se ani netýkala archeologie. A když přijel, tak šel večer do hospody ve Věstonicích nebo v Pavlově, to už nevím, a tam mu ti pánové tu figurku rozlomenou přinesli a on zajásal a od té chvíle je objevitelem. Ale to je docela jaksi běžná záležitost. Tak, to je paleolit. A my pokročíme. Ještě tady obrázky k tomu hrobu. Tohle je zase obrázek, to stojí za možná za krátký komentář, to je obrázek toho již zmíněného akademického malíře Libora Baláka, té rekonstrukce, jak byli pohřbeni v tom oděvu. Já jsem trošku skeptický, že v tom horizontu mladého paleolitu ti lidé byli takhle oblečeni. Já jsem to Liborovi také řekl a řekl jsem mu, že si umím představit, že si to v oblečení půjdu koupit do pařížské třídy, do nějakého butiku za 20 až 25 tisíc. No, ale je to jeho teorie, tak nebudeme mu to brát. No a pak je tady jedna rekonstrukce velmi syrová, ta ještě vychází z toho, že z té teorie, že uprostřed byla žena, tak já za sebe prohlašuji, že krásné kožené oblečení s kožešinkama, vyzdobené, ještě malované, to nebylo, ale spíš to vypadalo takhle. No a jsme v době neolitu. Přicházejí první zemědělci i na naše území. Budeme pěstovat pšenici, ječmen, čočku, proso, taky technické plodiny, len, to souvisí s tím, že se pomalu začneme oblékat do nějakých tkaných oděvů, taky konopí, to nesvědčí úplně o tom, že se budeme oblékat do oděvu z konopí, to svědčí možná o něčem jiném, to nevíme, ale máme tady svoje mimořádné nálezy. Všichni jsme poznali chrám svaté Barbory v Kutné Hoře a pohled na expedici archeologického ústavu Akademie věd České republiky, dneska se tomu říká, v Bylanech u Kutné Hory. A to je sídliště prvních zemědělců, které má znovu minimálně středoevropský význam. Minimálně. Tady vidíme dobové fotografie,
žádné barevné z té doby nemáme, protože ten výzkum začal už někdy v roce 1953. Zahájil ho doktor Bohumil Soudský a my tady vidíme situaci, kterou on tam zkoumal na tom levém obrázku, ten obdélník z kroužků tmavých, to je půdorys dlouhého neolitického domu, který byl vystavěn z takových sloupů a okolo jsou objekty, které souvisely se stavbou toho příbytku. Napravo nahoře je jedna nádoba pěkná, zásobní ve velké jámě a napravo je pec, buď to na výpal keramiky, anebo možná i na přípravu nějakých pokrmů. Tohle je hezká rekonstrukce tady, když my jsme viděli půdory z toho domu. To archeologie nemá nic jiného, než ty základové kulové jamky. Je to pět řad sloupů, které jsou vlastně konstrukčním prvkem toho domu, který má stěny vypletené proutím, omazané hlínou, smíšenou s vodou a střecha je pokryta, to se dohadujeme, slámou, rákosem, mohla to být i stromová kůra, protože když oni stavěli ty sloupy, tak ty sloupy nemohli nechat s kůrou, museli je odkorovat. To má jednoduchý důvod, aby pod tou kůrou nezůstali všelijací broučci, který by způsobovali brzké hnití, ohnití toho sloupu, tak oni tu kůru sundávali a pak ji mohli velmi dobře použít, známe to z prostředí třeba kanadských indiánů, jako střešní krytinu. No a tady jsou velmi důležité osoby, já bych řekl spíš osobnosti, které jsou spojené s tím výzkumem v Bilanech u Kutné Hory. Nalevo se usmívá doktor Bohumil Soudský, velmi nešťastná, bych řekl, možná postava československé archeologie, protože on zaprvé byl geniální v tom, že vydedukoval to místo, kde bude zkoumat a kde se objeví ta obrovská osada na úrovni těch největších evropských zemědělských osad. Potom získal nějaké stážové místo ve Francii, v Paříži a ať se nám to nezdá, nebo líbí, nebo nelíbí, spíš líbilo, nebo nelíbilo, on je zakladatelem takového toho skutečně seriózního bádání o neolitu, o době mladší době kamenné, o těch nejstarších zemědělců na území Francie. On bohužel potom tam onemocněl, byl operován, nestačil se vrátit v termínu, který mu byl tady povolen, nestačil se vrátit zpátky a v té chvíli se z něj stal emigrant, osoba nežádoucí a to se promítlo i na ten celý výzkum, který potom drželi dlouhá léta a drží. Paní doktorka Marie Zápotocká bohužel už není mezi námi, kolega Jan Rulf také bohužel už dlouhou dobu velmi mlád zemřel, nebylo mu ani 45 let, ale je tady taková veliká osobnost toho neolitického bádání u nás a to je profesor Ivan Pavlů, u kterého já jsem se před mnoha lety v těch Bilanech učil tomu řemeslu archeologickému. Stále aktivní, stále je činný, stále přednáší a stále se věnuje tomu svému, té své specializaci a to je historie vzniku keramiky a celá ta problematika, která s tou keramikou, s keramickými nádobami je spojená. Ještě možná, než přijdeme ke Kozlíkovi Rohatému, který se tam usmíval, bylo by třeba zmínit, že to by taky stálo za otázku, kdo z vás viděl ten krásný český detektivní film Poklad byzantského kupce? Jsou tři ručičky, čtyři, krásná věc, moc krásná, jestli se dokážete překonat, podívejte se na ten film, protože se tam mihne několikrát ta archeologická stanice v
byla nechutné hory. Je tam ještě jedna věc, o které vím já, to vám řeknu. Tam stála bříza, pod břízou byl stoleček a proutěná židlička a na té židličce seděl spisovatel Václav Erben a psal tu detektivku Poklad byzantského kupce. A v té hře vystupuje osoba doktora Soudka, toho hraje... Myslím, že pan herec Sovák. Jo. A on se tam jmenuje Soudek, ale je to ve skutečnosti doktor Soudský, který nesouhlasil, aby tam byl plným jménem, ale ten Soudek mu nakonec vyhovoval. A my teď poskočíme na krásný nález. Lokalitu jsme zvládli a teď máme nález, objekt. V Třebosicích na okrese Pardubice před pár lety při archeologickém výzkumu nějaké neolitické lokality objevili tohodle toho kozlíka. Já, když jsem ho poprvé viděl na obrázku, tak jsem si myslel, že to je od kolegů nějaký žert, nějaký šprým, protože mi ten kozlík připadal, jako kdyby ho vytvořil Jan Kutálek. Ten kozlík je neuvěřitelně moderní. Možná je to můj subjektivní názor, nevím, jaký máte názor na něj vy, ale mně připadá neskutečně moderní. Ale je mu 6000 let. Je mu 6000 let, usmívá se evidentně, ten kozlík má dobrou náladu, podívejte se. A byl možná součástí nějaké nádoby, možná, že tam bylo nějaké vyústění na té nádobě, možná tam byly dva kozlíci na ústí té nádoby jako pomocná držadla té nádoby. Nicméně kozlík proslavil obec Třebosice, takže se dostal do městského znaku, tomu se říká lokální patriotismus naprosto ve velké míře, to je krásné, a také na obecním praporu je ten kozlík vyobrazen. Bohužel na těch obrázcích nevypadá, že se směje, ale ve skutečnosti, podívejte se, jak se usmívá. No a muzeum samozřejmě, aby návštěvníci si odnesli, to je jeden z parametrů dobrého muzea. Mezi ty parametry patří například ztráta pojmu o čase. Když jdeme do muzea, tak máme ztratit pojem o čase a máme tam být třeba 10 hodin a zdá se nám, že jsme tam byli půl hodiny. Pak tam má být moment překvapení. To záleží na tom, jak to muzeum pojme, tenhle parametr. A potom vynikající suvenýr. A tady v Pardubickém muzeu, Východočeském muzeum Pardubicích, vynikající suvenýr je kozlík vyvedený v nějakém asi bronzu nebo v nějaké slitině a je to velmi atraktivní suvenýr pro návštěvníky. No a teď jsme v eneolitu, to je pozdní doba kamená. Loučíme se s kamenem, ale nikoliv úplně, protože ten kámen, ten tady byl statisíce, miliony let a on tady s náma ještě nějakou dobu bude. A bude to hlavně v podobě těch broušených nástrojů, těch seker, sekeromlatů, tesel a tak podobně. A my tady máme velice nádhernou věc, pektorál neboli nákrčník, který pochází z jednoho hrobu, který byl zkoumán ve Velvarech na okrese Kladno. To je záležitost, která nemá příliš analogií, příliš těch pektorálů, těch nákrčníků nemáme po Evropě. Ten velvarský je velmi mimořádný. Vidíme tady precizní výzdobu vybíjenou na obvodu toho předmětu. Byly tam současně nalezeny ještě další předměty, tyhle ty spirálky bronzové a různé závěsky, korálky. To je jeden z mimořádných nálezů, které bychom v tom období eneolitu mohli najít. Samozřejmě, že jich je tam celá řada podobných
možná by někdo vybral jiný, ale já, když jsem se rozhodoval, jaký ten předmět vám tady předvedu, tak jsem se rozhodl pro ten velvarský pektorál. No a pak máme lokalitu. Není daleko od nás, když vyjedeme po evropské třídě a pojedeme směrem na Kladno, mineme ruzínské letiště a pak se nám po levé straně objeví vesnička, která se jmenuje Makotřasy. A v těch Makotřasích probíhal výzkum, který objevil docela pozoruhodnou záležitost na tu dobu, na tu dobu toho sklonku doby kamenné. Patří to kultuře s nálevkovitými poháry. Vidíme ten pohár krásně zdobený na tom pravém obrázku. A to nalevo, to je poloha, tak to vypadá. Dneska vyjedete třeba směrem na Slaný, na Chomutov, na Most, tak jedete a vůbec nevnímáte, že projíždíte velmi významnou, evropsky významnou archeologickou lokalitou. A mý učitelé, kteří bohužel už nejsou naživu, když jsme jeli na nějakou exkurzi a jeli jsme autobusem v tomhletom směru, směr Kladno, Slaný, tak v tom autobuse na chviličku povstali v tom místě toho výzkumu, protože ten byl tam, kde vede ta dálnice, a uctivě se ukláněli. To už dneska bohužel neděláme, byl to krásný zvyk. No, tady v tom období je velmi pozoruhodné sledovat vzájemné kontakty vzdálenějších oblastí. Tady na tom obrázku je srp na sklízení obilí, ten pochází z Brna Líšně, ale u nás v České republice i tady ve středních Čechách museli ty srpy být, jenom jsme je zatím úplně nenašli, nebo jsou to jenom torza, na kterých to není patrné. Pozoruhodné je, že ten srp je vyroben ze suroviny, která pochází z Bavorska, z vesnice nebo u vesnice Bayersdorf. A to je cirka 250 kilometrů od Prahy. Takže to nám dokazuje, a ještě plus 200 kilometrů do Brna, takže to nám ukazuje, jak i ty vzdálené kontakty v těch dobách dávno minulých, jak ty kontakty kvetly. No, tady máme ukázku toho nálevkovitého poháru, ten je nezdobený, ale je to krásná nálevka, krásný trichtýřek a napravo to je jeden z nejvýznamnějších nálezů, který z těch Makotřas pochází. To je takzvaná zoomorfní nádobka, čili nádobka, v podobě nějakého zvířete na čtyřech nožkách, velmi pěkně zdobená. V Evropě máme různé analogie, u nás ale takových nálezů za stolik nemáme. Tak i z toho důvodu jsem si říkal, že ty Makotřasy bude dobré nějakým způsobem připomenout. To, co je nejdůležitějšího na té lokalitě, jsou příkopy. Jednak je to kruhový příkop, který nebyl zachycen v celém prostoru. Tady vidíme, že byl ten průkop o délce 650 metrů. Nás více zajímá ten čtvercovitý, přes který právě probíhá ta dálnice Praha, Slaný a tak dále. A ten příkop byl docela monumentální, o straně 300 metrů, v ústí měl 4 metry, šířku u dna 2 metry a hluboký byl také 2 metry. Jaký význam měl, to je tam v té závorce kultovní místo, nějaké zhromaždiště lidí v té době řešících nějaké důležité problémy, nějaký eneolitický parlament, nebo symbol pole, ten vymezený prostor, ale na pole je to v té době docela veliké, anebo astronomický význam, anebo tři tečky, význam, který ta archeologie zatím není schopná odhalit. No a blížíme se k závěru, jsme v době bronzové. Je zvláštní, že i v té době bronzové se pořád ještě vyskytuje ta kamenná industrie. Je tady, to jsem
pominul, tady máme jiné odkazy, ale pro zajímavost, na Moravě u Moravského Krumlova je lokalita, kde se vyskytovala surovina, rohovec typu Krumlovský les, odborně mu říkáme. A tam na začátku doby bronzové probíhalo s různými přestávkami, já bych řekl, těžařské a štípařské šílenství. V době, kdy už vlastně odeznívá ten boom, ta doba kamenná končí, tady máme Novíkov, už byla měď v eneolitu, teď máme bronz, tak ti lidé stále nějakým způsobem tíhnou k té kamenné surovině. A je pozoruhodné, to stojí za zmínku, já jsem před lety, je to dávno už docela, byl v Brně na obhajobě doktorské práce jedné kolegyně, která zpracovávala tu kamennou štípanou industrii z unětické kultury starší doby bronzové. A ona zpracovávala soubor z Moravy, který čítal asi 2000 artefaktů. A v Krumlovském lese, na tom místě toho těžebního areálu, jsou miliony těch artefaktů. A ti lidé tam těžili ze šachet, které jsou hluboké až 6 až 8 metrů, ve velmi sypkém materiálu, velmi nebezpečná práce. A vytěžili tu surovinu a na tom samém místě z ní prostě tloukly ty jednotlivé čepele a uštěpy. A já jsem si vždycky říkal, proč to dělají, když to nepotřebují. No, ono to je možná proto, že miliony let předtím ti lidé žili v symbioze s tím kamenem a neustále ho štípali a není možný přestat najednou. Je tam něco jako abstinentní příznak, že oni potřebují ten kontakt a slyšet zvuk toho otloukaného kamene, i když ho už vůbec nepotřebují. A potom je to něco, my tomu dneska v moderní době říkáme, kdo si hraje nezlobí. Ti lidé mají festival ve štípání, tam se sejdou, zaštípou si a nezlobí. A je zvláštní, že naprosto dobrovolně do toho jdou, ale ta dobrovolnost se dá taky vyjádřit, a to vzpomínkou na Jean-Jacques Rousseau a jeho společenskou smlouvu, kdy ti lidé prostě uznají bez přemýšlení nějakou aktivitu a do ní jdou a tu aktivitu vykonávají. Tak co my máme v té době bronzové za lahůdky? Máme Kozí hřbety, Pražská plošina. Tam byl objeven depot, neboli poklad bronzových předmětů a to byly zejména dýky. Ty dýky jsou na dobu, kdy byly vytvořeny naprosto obdivuhodnou kovoliteckou a kovotepeckou záležitostí. Tady máme v detailu, máme tu výzdobu. No a zakončíme to naše povídání v západních Čechách, v obci Milavče, v plzeňském regionu, kde je místo, které dalo název takzvané milavecké kultuře. Vidíte její trvání od 12. do 9. století před naším letopočtem. A tam byla objevena krásná záležitost, rarita české nebo československé archeologie. Tady se podíváme, kde jsme. A tohle je ta záležitost. Je to vozík, kultovní předmět vozík. Pochází ze hrobu válečníka, má podobu amfory, je na konstrukci se 4 koly. Ta podstava má průměr 40 cm, ten nález je u nás, v Národním muzeu pražském, čas od času ho můžeme vidět. Nevím, jestli teď, ale teď asi na té výstavě, to se týká většinou paleolitu, tam asi nebude, ale těšíme se, že to krásné a krásně restaurované Národní muzeum se dočká i té pravěké sbírky, která pořád není ještě připravená. A tam ten vozík bude jistě umístěn.
Ten vozík představuje význam toho atributu, toho vozu pro tu dobu, a protože ho netahli určitě lidé, ale protože ho tahali určitě zvířata, tak také evokuje představu pozice koně v té společnosti. Že kůň vlastně byl, on tady není znázorněn, máme ze Evropy jiné nálezy, kde ty vozíky jsou zapřaženy za koňmi, tak u nás to bohužel není tak, ale můžeme si představit, že i tenhle ten vozík mohli ve skutečnosti v reálné velikosti tahat koně. No a tím jsme se dostali nakonec toho povídání o nejvýznamnějších nálezech. Možná, že vy sami byste byli schopni nabídnout nějaké jiné, podobné, které pro vás možná jsou zase významnější, než byly pro mě tyto, ale já jsem s nejčistším svědomím a vědomím vybíral takové, abychom uspokojili jednak ty jednotlivé regiony České republiky dneska a jednak abychom připomněli možná nálezy, které jsou i trošičku pozapomenuté. Takže vám děkuju za pozornost a máte-li dotazy a budu-li schopen na ně odpovědět, jsem připraven. Teď je tam určitě, no, teď tam je na té výstavě. Jo, aby se na ní přišel podívat, myslíte? Ještě jako perlička, víte, vy to možná jste viděli v televizi, v těch záběrech, jak ji někam vezou, do Prahy ji vezli z Brna, neřeknu odkud, ale z Brna. A to jedou 3 policejní motocykly, pak asi 4 limuzíny, a pak zase 3 policejní motocykly, jako když jede pan prezident. A někde v některé ty limuzíně je ta věstonická Venuše, ale já mám v Opavě jednoho kolegu krásného a ten mi jednou říkal, Miri, to je jenom na oko, tu vezou pekaři mezi rohlíkama. Kdo ví, no, bylo by to mnohem méně nápadné, že jo? Ano. Dá se to řadit, akorát, že ještě není moc materiálu k tomu. On byl chvilku vystaven v Bruntálském muzeu, ale ještě nemáme dostatek fotografie, nějaká interpretace. Samozřejmě, že by si zasloužil být mezi těmi nálezy. Je to veliká rarita, veliká, hlavně pro nálezce. Je to nejstarší keramika, je spálené hlíny, kdyby nebyla ta hlína. Je to jíl normální, jo? Ten byl všude v těch věstonicích, na tom ta lokalita stála, na té spraši. A kdyby nebyla vypálená, tak nevydržela těch 29 tisíc let. Jenom ještě tam jsou nějaký příměsi. Teď asi před 3 lety naposledy v Brně ji vzali opravdu jako na prohlídku pořádnou. Zjistili, že tam je popel z ohniště, nějaká barviva, ještě nějaké přísady, takže to není jenom čistá hlína, ale je v podstatě je to základ, je ta keramická hmota a vypálená je zárukou toho, že ta Venuše se zachovala, i když teda pukla. No. Většinou jsou kamenné, některé jsou ze slonoviny, a ta druhá, která je nám nejblíž tam v Rakousku, ve Willendorfu, ta je z kamene a je pozoruhodné poznání, že ten kámen pochází z Brna Stránské skály,
Nikde jinde taková surovina načervenalá není, takže to zase svědčí o nějakém kontaktu. Kdo ví, jestli nebyla vyrobená u té stránské skály a do toho Willendorfu, to je asi 40 kilometrů jižně od Vídně, se dostala nějakou cestou, nebo jestli si přinesli tu surovinu a vyrobili ji na tom místě, ale nás jako by mělo těšit, že je opravdu ze suroviny pocházející z území jižní Moravy. Stránská skála Brno. Dneska je spoustu replikátorů, kteří se o to snaží to dokázat, že to opravdu šlo. Šlo to, je to buď to dutá kost, anebo bezová tyčka. Máme jednoho kolegu v vozovkách, on to je bývalý kameník, který vyráběl náhrobky a pak se dal na tyhle ty pokusy archeologické, tak ten zkoušel, narovnal kravský roh tím, že ho máčel nějaký týdny v moči. Ten roh narovnaný mu přišel, že je velmi vhodný pro to vrtání. Prostě je to navlečený v té tětivě luku a ten pohyb sem tam vytváří to otáčení toho předmětu zleva doprava. Podsypávalo se to velmi jemným říčním pískem, vlhčeným. A přestože se třeba na konci 19. století v knihách učených píše, že vrtat začal dět a dokončil to vnuk, tak dneska víme, že to je otázka třeba 8-10 hodin. Provrtat ten kamenný nástroj, tu sekeru, aby se tam dala nasadit násada. Ano, ano, dvakrát tady. Tady kolega byl první. Kozel měl význam ten, že v té době ty lidi pěstovali krávy, míň prasátka, ale hodně ovce a nebo kozy. Ale ovce a kozy mají strašně podobné kosti, takže já jsem, když jsem se s archeologií seznamoval před x lety, tak mě bylo divný, proč v těch článcích se píše kosti ovis lomeno kapra, ovce nebo koza. Ono se to nepozná, ale koza byla prostě docela běžný zvíře domácí chovaný, takže to není se čemu divit, že prostě si ho vzali jako mustr na vyrobení toho keramického předmětu. A pak tam byl dotaz? No, to je docela, za to děkuju, za ten dotaz, to je docela hezká historie. My tomu říkáme, vy jste to použila, taky my tomu bohužel říkáme ženská s křivou hubou a to je taky z Dolních Věstonic a to je trojjediná záležitost. Byl objeven hrob, všechno jsou to 40. léta 20. století. Hrob, tam byla pohřbená žena, ležela na boku, před obličejem měla pazorkovou čepelku. Roky předtím byla objevená taková destička z mamutoviny a na ní je vyřezaná tvář, která má evidentně křivá ústa a pak byla objevena hlavička z mamutoviny, asi tak 4 cm vysoká a ta má zdánlivě taky křivá ústa. A na té kostře, kterou tehdy vyzvedli a restaurovali, tak se jim zdálo, že má prostě pokřivená ústa a reprodukovalo se to tak, že měla zřejmě obrnulý z ního nervu, že měla vlastně spadlej ten koutek. A to se trželo desetiletí a vždycky jsme tomu říkali ženská s křivou hubou, s prominutím ještě jednou. Ale já jsem byl v
to je zase jiná kapitola, taky v Brně, tam jsou manželé Nerudovi, oba paleolitikové, a kolega Neruda měl krásný povídání v habilitační přednášku o tom, jak v Brně je ta skupina lidí, kteří se věnují domodelovávání tváří těch lidí z pravěku. To je hezká metoda, velice jaksi důvěryhodná, a ukazoval fotografie. A teď ukázal fotografii tyhle ty ženy z toho hrobu, která má mít křivou pusu, a ta fotografie neměla křivou pusu. A ode mě seděl kousíček kolega Martin Oliva, přední paleolitik moravský, a já jsem ho říkal, tak šeptal, Martine, jak to, že nemá křivou hubu? A on řekl, ale dost nálas, to vás všechny zblbnul starý Klíma. Protože já jsem se ho potom ptal, proč mě zblbnul starý Klíma, když mě dělal v obhajobu kandidátský disertace a byl hodnej, tak on říkal, že když tu kostru vyndali, tak ta lebka byla rozlámaná. A v té laboratoři ji polepili, ale asi tomu moc nedali a polepili ji nakřivo, že měla zdánlivě křivá ústa. A teďko ty badatelé moderní, když to dělali znova, tak ji rozlámali a slepili ji asi správně a ona možná vůbec křivou pusu neměla. Ale když už teda jsme na to narazili, já jsem se ve své profesní kariéře, protože ještě se zeptám, kolik je tady leváků, promiňte, leváci, málo. No já ještě, no. Tak já jsem se zabýval tím, jestli se dá dokázat na některých věcech archeologických, že byli lidi v pravěku leváci. Dá, už na dvou to mám a na třetí jsem jako nakročenej. Já si, když si představím, že já tu rytinu dělám já a vezmu si tu malou část té kosti a tahnu tu pusinku zleva doprava, tak mi to sklouzne doprava dolů a bude mít křivou pusu. Ale to je jenom moje představa, jo. Ale jak ten kolega říkal, že to rozlámali a polepili správně, tak od té doby tápu. Nevím. Možná, když si vygooglíte tu podobu té tváře, ona má, je hezká paní to byla a neměla vůbec křivou pusu. Krásný dotaz, děkuju. Poslední dotaz? Last question. Jestli ne, tak ne. Tak ne, tak děkuju ještě jednou.